Dobré ráno, pokoj vám všem. Vítám vás na dnešním shromáždění. Dneska ta neděle se jmenuje Okuly, neboli mé oči hledí stále k Hospodinu. Je to z Žalmu 25. To říká David. Mé oči hledí stále k Hospodinu. Můžeme to říct i my. Na co hledíme? K čemu směřujeme svůj zrak? Druhý verš je, když Ježíš vstoupil do Petrova domu, spatřil, že jeho tchýně leží v horečce. Dotkl se její ruky a horečka ji opustila. I vstala a obsluhovala je. Tak když přichází Ježíš, tak mění situaci. Nevím, s jakou jste přišli sem dneska vy, nebo jak jsme na tom my. A možná někdo má nějaký problémy vnitřní, možná i teplotu. Když přichází Ježíš a dotýká se nás, tak nás to mění. Budeme se modlit. Kdo můžete, povstaňte. Otče nebeský, děkujeme ti, že jsi nás stvořil k svému obrazu a že jsi nás stvořil s potřebou milovat, být ve vztahu a že na prvním místě máme milovat tebe a hledět k tobě. A od toho se odvíjejí i naše vztahy k druhým. Dej nám tu milost, abychom opravdu měli oči zaměřené na tebe, ty vnitřní oči, ten vnitřní zrak. Díky, Pane Ježíši, že ty jsi přišel, aby si mařil ďáblovy skutky, aby si nás chránil, pozvedal. A tak chceme vnímat i tvoji přítomnost a projevy tvé lásky v tom dnešním shromáždění i v těch vztazích, které máme tady v tomhle sboru. Amen. Budeme zpívat píseň 113, Otevřete brány hradeb kamenných. Někdy potřebujeme to svoje srdce prostě uvolnit, rozšířit, aby tam mohl Bůh proudit a dělat své dílo. Thank you.
Skvělý. Ještě než uslyšíme úvod nebo svědectví, tak bych přečetl z dnešního slova z Lukášova evangelia z 8. kapitoly od 5. do 15. verše. Vyšel rozsévač rozsívat semeno. Když rozsíval, padlo některé zrno podél cesty, bylo pošlapáno a ptáci je se zobali. Jiné padlo na skálu, vzešlo a uschlo, protože nemělo vláhu. Jiné padlo doprostřed trní, trní rostlo a s ním a udusilo je. Jiné padlo do země, dobré, vzrostlo a přineslo stonásobný užitek. To řekl a zvolal. Kdo má uši k slyšení? Slyš. Jeho učedníci se ho ptali, co to podobenství má znamenat. On řekl, vám je dáno znát tajemství Božího království. Ostatním však jen v podobenstvích, aby hledíce neviděli, slyšíce nechápali. To podobenství znamená, semeno je Boží slovo. Podél cesty jsou ti, kteří uslyší, ale pak přichází ďábel, bere slovo z jejich srdcí, aby neuvěřili a nebyli zachráněni. Na skále jsou ti, kteří s radostí přijímají slovo, když je uslyší, protože však v nich nezakořenilo, věří jen nějaký čas a včas pokušení odpadají. Semeno padlé do trní jsou ti, kteří uslyší, potom je starosti, majetek a rozkoše života dusí, takže nepřinesou úrodu. Semeno v dobré zemi jsou ti, kteří uslyší slovo, zachovávají je v dobrém a upřímném srdci a s vytrvalostí přinášejí úrodu. Tak tolik z dnešního čtení. Ještě jsem dostal úkol oznámit pěveckému sboru, že se sejde po shromáždění, aby to slyšeli všichni a budou mít zkoušku. Tak, poprosím o úvod, kdo má dneska nebo svědectví. Dobrý ráno. My jsme si to nějak prohodili, minule to měl Jáchym, který to měl mít tehdy, když tady nebyl, a tak to měl zase místo někoho jiného v rodině, takže je to jakoby v rodině. A já jsem přemýšlel, co bych řekl, když jsem tady. Těch oblastí je mnoho, který se mi honí hlavou, ale napadá mi jedna věc taková zásadní, je to druhý nejdůležitější rozhodnutí hned po tom prvním nejdůležitějším rozhodnutí, rozhodnout se pro Pána Ježíše. To druhý je, koho si vezmete nebo jako svého životního partnera. To je taky dost důležitý rozhodnutí, nezáleží jenom na tom rozhodnutí, ještě pak záleží na těch dalších a dalších krocích. My jsme vlastně před 14 dny byli na svatbě Romana a Elišky v Brodě, když se brali s Petrou, tak jsem si vlastně uvědomil, že to je 20 let, nějak se mi připletlo do Bible naše oznámení, že to je 20 let, co jsme se brali. A možná se to zdá jako včera, ale už je to 20 let a čím dál více stává, že jsme doma někdy sami. Včera byly zase děcka na houbě, předtím taky někde byli, buď jsou s Krosem, nebo s Lavinou, nebo s obojím. A často se stává, že jsme doma sami a přitom, že jsme se brali, mně to přijde jako včera, ale ono už je to 20 let a takový ten šrum, co je tak někdy, nebo ten šrum je zase jiný, člověk musí do lesa a tamhle něco, ale
najednou zjistí, že ten partner je opravdu ten nejbližší člověk a že to je opravdu důležitý s tím nejbližším člověkem vycházet, mít ho rád. A já jsem strašně vděčný za svou manželku a jsem rád, že se máme. A když se člověk bere, tak to někdy vypadá, že to je jakoby, že to půjde samo. Z těch romantických filmů mě to připadá, že když si člověk sedne na ten obláček lásky romantické, že to ho to samo veze a on vlastně nic nedělá, jen se usmívá jak měsíček a ono to jde. A ono to tak ve skutečnosti vůbec není. Ano, jsou ty krásné chvilky, kdy to třeba jede samo, ale často se to musí hodně pomáhat. A nejenom, že to samo nejde, ale ani ty dva dohromady to třeba nezvládnou. A my jsme si tenkrát dali ne nás, Hospodine, ne nás, ale svoje jméno oslav. Slova Žalmu 115 na oznámení. Mnoho lidí, když na to koukalo, jako většinou tam bývá něco o lásce a proč tohle. Kromě toho, že teda je to, to slova písně od Oborohu, který se mi v té době hodně líbil, tak tohle vystihuje to, co je třeba napsáno tady v Žalmu, nebo v Kazateli, taktéž leží lidva pospolu, je jim teplo. Jak si má však zahřát jeden? Přepadnou-li jednoho, postaví se proti ním oba. Ani trojitá se teprv nepřetrhne. Pakliže ten váš vztah bude založený i na tom, že se obracíte k Hospodinu, tak se teprv nepřetrhne. A to bych chtěl popřát všem, kteří se třeba k tomuhle kroku někdy budou rozhodovat a rozhodují. Tak, děkujeme. Myslím, že teď bychom mohli dát prostor skupince. Poprosím chválící tým. Pěknou neděli a další chvála, kterou budeme dneska zpívat, je Tvůj plamen. Osvěcuje naši tvář, tvůj plamen, dává oslivou zář, tvůj plamen, mocí ducha vylití, tvůj plamen, máme v sobě ukrytý. Tvůj plamen, osvěcuje naši tvář, tvůj plamen, dává oslivou zář, tvůj plamen, mocí ducha vylití, tvůj plamen, máme v sobě ukrytý. Dej nám, Otče náš, ten plamen znítit žár. Dej nám, Otče náš, tvým světlem vyhýbat žár. Dej nám, Otče náš, ten plamen znítit žár. Dej nám, Otče náš, být světlem tvým a žád. Tvůj plamen osvěcuje naši tvář, tvůj plamen dává oslivou zář, tvůj plamen mocí ducha vylitý, tvůj plamen máme v
sobě ukrytý. Tvůj plamen osvěcuje naši tvář, tvůj plamen dává osvědou zář, tvůj plamen mocí ducha vylitý, tvůj plamen máme v sobě ukrytý. Dej nám, Otče náš, ten plamen se zítím žár. Dej nám, Otče náš, být světlem tvým a hřát. Dej nám, Otče náš, ten plamen se zítím žár. Dej nám, Otče náš, být světlem tvým a hřát. Tvůj plamen osvěcuje naši tvář, tvůj plamen dává oslnivou zář, tvůj plamen mocí ducha vylití, tvůj plamen máme v sobě ukrytý. Tvůj plamen. Ty za nás šel na Golgotu. Ty za nás šel na Golgotu a všechny hříchy jsi z nás měl. Skrze tvou krev máme svobodu a dnes tě za to chválíme, ty za nás život dal, volní jsme, buď to vědí, ty jsi náš Pán. Volní jsme, dar veliký je v tobě dán. Volní jsme, buď to vědí, ty jsi lásku dal. Pánu Pán a Králu Král se teď naším Pánem stal. Volní jsme. Ty za nás šel na Golgotu a všechny hříchy jsi z nás sňal. Skrze tvou krev máme svobodu a dnes tě za to chválíme, ty za nás život dal, volní jsme, buď to vědí, ty jsi náš Pán. Volní jsme, dar veliký je v tobě dán. Volní jsme, buď to vědí, ty jsi lásku dal. Pánu Pán, Králu Král se teď naším Pánem stal. Volní jsme, buď to vědí, ty jsi náš Pán. Volní jsme, dar veliký je v tobě dán. Volní jsme, buď to vědí, ty jsi lásku dal. Pánu Pán, Králu Král se teď naším Pánem stal, volní jsme. Brzy přijde den. Brzy přijde den, kdy nás přivítá náš Pán. Brzy přijde den, kdy nás přivítá náš Pán.
brzy přijde den, kdy nás přivítá náš Pán. Haleluja, haleluja, kdy nás přivítá náš Pán. Nebude tam pláč, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam pláč, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam pláč, až nás přivítá náš Pán. Haleluja, haleluja, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam hřích, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam hřích, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam hřích, až nás přivítá náš Pán. Haleluja, haleluja, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam strach, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam strach, až nás přivítá náš Pán. Nebude tam strach, až nás přivítá náš Pán. Haleluja, haleluja, až nás přivítá náš Pán. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu. Chceme začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu společně s tebou víno pít. Nabízíš nám pomoc v době zkoušky, když se utápíme v starostech. Bez tebe by svět byl jenom pouští, bez tebe by život neměl žádný směr a cíl. Děkujem za velikou tvou lásku, za ten úžasný příšelosti, za kříž, který přinesl nám spásu. Chceme, Pane, jméno tvoje chválit na věky. Dej nám, Pane, sílu. Chceme začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu společně s tebou víno pít. Děkujeme chválícímu týmu. A teď slovíčko pro děti, ale bude to beze slov, bude to jenom takový krátký příběh animovaný a jestli poznáte, o čem to je, tak pak se přihlaste.
kdo to poznal? Všichni to poznali. Kdo si to nepřečet? Tak to někdo řekněte. Podobenství o rozsevači. Tak. Takže teďka jdeme požehnat dětem. Pojďte děti dopředu. Děkujeme ti za dar života, děkujeme ti za naše děti a žehnáme jim v tvé jménu, aby byli dobrou půdou pro tvé slovo, aby v nich tvé slovo vždycky mělo první místo. Žehnáme jim, aby chodili ve zdraví, ve víře, aby tebe poznávali jako milujícího Pána. Děkujeme ti za jejich život, za jejich vklady, které mají, a dej, aby je rozvíjeli i pro tvé království. Amen. Dal jsem nějakou píseň, kde je poděkování za Boží slovo, takže našel jsem 253, budeme zpívat píseň 253 z kancionálu. Měli jsme tady podobenství, četl jsem ten příběh, podobenství o rozsévači se to jmenuje, ale nebude to o tom rozsévači. Já bych chtěl zaměřit naši pozornost na tu půdu. Co je tou půdou?
kdo je tou půdou. To, že je to semeno, to símě, že to je Boží slovo, to tam je jasně definovaný. A tohleto podobenství je ve třech evangeliích, kromě Janova, a je to velmi důležité podobenství, protože se týká toho, jak má přijít úroda, jak můžeme přinést úrodu z Božího slova. A u Marka ve 4. kapitole tam je to podobenství trošičku víc rozpracované a Marek to je takový, ten to bere všechno zkrátka, ale tohle to zrovna má dosti rozsáhlý, proto jsem radši vybral Lukáše, který je kratší, ale potřebuju, aby jsme měli ten důraz, jak Ježíš kázal v podobenstvích. Proč kázal v podobenstvích? Říkal obrazy, které jsou ze života. A my teď máme taky jaro, jako už podle kalendáře, takže je čas zahrádkáři a pěstitelé, aby se začalo sázet. A vím, že ti, kteří to mají už v genech, tak ty už na ty zahradě pracují. Včera jsem přistihl několik oveček na zahradě, na zahradách. Já prosím teďka o ty obrázky, jestli jenom takový to historický, jak vypadal ten rozsévač, to už je pravěk. Teďka máme modernější dobu, takže druhý obrázek můžeme dát. A to bude znát asi Ondra, ty už taky jezdí na pole a už se to tam chystá nebo zasívá. Takže je potřebný zasívat ve správný čas. A ta příznivá doba, to, kdy ta půda už je vláčná, kdy už je příznivý teplo a vláha, tak je právě teď. A my, aspoň jak doufám, tak chceme také nést nějakou úrodu z Božího slova. Tak jsme teďka měli setkání seniorátu, to jsou bratři kazatelé, je nás 6, 7 podle toho, jak se sejdeme. Tak teďka jsme byli ve Vlašimi, taky jsme se zabývali nad otázkou, jak to je s těma biblickýma, kde vlastně jsme nad tou Biblí, ale problém celocírkevně nebo ve všech církvích je, že lidi na ty biblický třeba i chodějí, jsou věrní, ale už je to vlastně moc nezmění. Protože my jsme si zvykli brát Boží slovo a to se týká i neděle, nedělního kázání. Pokud bereme to kázání jenom jako informaci, slyšíme nějaké informace a můžou být zajímavé a můžou být i nudné, to už úplně vypínáme, ale pokud to máme jenom jako informaci, tak těch informací uneseme tisíce a jenom se takhle přeženou a nic to s náma neudělá. To, aby z toho vzešla úroda, musí se něco dodržet, musí se něco stát. Musí to semínko přijít do správného místa nebo na správné místo. A teď já řeknu hlavní myšlenku, aby se to nestratilo, o co mi vlastně jde. Já jsem, možná jsem to až teďka nějak nově objevil, ale zjistil jsem, že ta půda, jak jsem si myslel, že to je vlastně, za to nemůžeme. Jako, buď je ta půda kamenitá, nebo je prostě ta cesta ušlapaná, za to nemůže. Ten stav se prostě vytvořil. Ale teď se mě to otevřelo úplně v nový podobě, my rozhodujeme, jakou půdou budeme. Jakou půdou chceme být. A nemůžeme se vymlouvat na to, já už chodím do církve 20 let a já už vlastně to Boží slovo ani nevnímám.
To je špatná výmluva. Bůh se nás bude ptát, co jsme udělali s jeho slovem. Co jsme udělali s Kristem. On je to živé slovo. Ta půda je vlastně to, čemu, to je naše srdce. Čemu ho otevřeme? Co budeme dělat s opravdovým zájmem, s opravdovou chutí? Do čeho napřeme síly? A to my umíme. My se umíme bavit. My se umíme někde vyřádit. My umíme něco dělat úplně jako se zápalem. Jde o to, čemu otevřeme svoje srdce. Čemu dáme tu energii, čemu dáme tu životní sílu. A to je vlastně rozhodnutí, jakou půdou pro to a ono bude naše srdce. Tak to je ta hlavní myšlenka. A teďka se podíváme do toho Marka, kdy on učil zástupy. A učil je právě na tom podobenství, které znají všichni ze života. A myslím, že i my v moderní době víme, co to je semínko a zahrádka a půda. Nebo dneska už to děti neznají. Sázejí všechno do mobilu. Já myslím, že jako všichni mají tenhle obraz, ale možná, že bychom dneska měli používat ještě další nějaké podobenství. Takže Ježíš kázal, slyšte, vyšel rozsévač rozsívat. Když rozsíval, padlo některé zrno podél cesty. Přiletěli ptáci a sezobali je. Jiné padlo na skalnatou půdu, ale nemělo dost země a hned vzešlo, protože nebylo hluboko v zemi. A když vyšlo slunce, spálilo je, protože nemělo kořen, uschlo. Jiné zase padlo do trní, trní vzrostlo, udusilo je a zrno nevydalo úrodu. Často se káže tohle téma z toho pohledu, jakože my jako boží děti rozsíváme slovo do tohoto světa, boží slovo, i tak samozřejmě to jde vykládat. Jo? A to slovo prostě padá na různý místa, lidi různě reagují na to boží slovo a my za to nemůžeme, jaký jsou. Ale já bych chtěl teďka zůstat u toho důrazu, co můžeme ovlivnit, co můžeme my změnit. A jestli si skutečně přejeme, abychom nesli trvale úrodu, tak je to naše rozhodnutí. Co budeme s tím slovem dělat? Jiná padla do dobré země, vzcházela, rostla, dávala úrodu, přinášela užitek, 30-násobný, 60-násobný i 100-násobný. Řekl, kdo má uši k slyšení, slyš. Když byli o samotě, tak se ho vyptávali a on jim řekl, vám je dáno znát tajemství Božího království. Těm, kdo jsou vně, je to všecko hádankou. Nerozumí. Aby hleděli, hleděli, ale neviděli, poslouchali, poslouchali, ale nechápali, aby se snad neobrátili a nebylo jim odpuštěno. A teď je takový klíčový slovo, řekl jim, nerozumíte tomuto podobenství? Jak porozumíte všem ostatním? Tohle je úplně klíčové podobenství, abychom porozuměli, co máme dělat s Božím slovem. Můžeme tam dát další obrázek? Jo, dobrý. Boží slovo, které je jako to semínko. To semínko má v sobě ten program života. Nechci teďka se nechat unést nějakým básněním o tom, jak je to v tom DNA zaprogramovaný, jaký tam jsou úžasné síly, které dokážou
prostě to semínko uvíc do života. Dokonce i po několika tisících letech se podaří, že semínko oživne. Někde z pyramid našli semínka, který prostě, když je pak dali do vlhka, tak vyklíčili. Je to zázrak života a je to zakódovaný a je to Bohem stvořený, daný. Nikdo z lidí to nedokáže vyrobit zatím, takový semínko. A přitom je to taková malinká hračka, no samozřejmě plevel nás, není příjemný jako semínka, ale nějaký plodiny ano. A to klíčové je, aby se to semínko opravdu prošlo tím celým cyklem a přineslo úrodu. My jsme to viděli i na tom videu, jak prostě na té cestě zkrátka to semínko nemá šanci. A pokud naše mysl bude takovou uježděnou cestou a budeme tady jako boží slovo přijímat s takovým, no jo, to znám, jo, to jsem už slyšel, už mě s tím neotravujte pořád. Říkám to, protože to takhle taky znám. Prostě ta mysl lidská takhle funguje. Duše se staví tak, jako ona už všechno ví. Ale my potřebujeme to semínko dostat do srdce, ne do mysli. A to se děje jinak. A musíme slovo slyšet. Někdo ani neposlouchá, to je úplně trestuhodný, ale když posloucháme, tak je potřeba snažit se porozumět. Už to je ta mysl, která se snaží to slovo, to ví, že to je boží slovo, snaží se ho pochopit, přijmout, objasnit, proč bylo posláno. A už tohle to je nadějný. Přijmout ho do ty půdy, kde je taková ta skála, nebo prostě je ta půda mělká, to je takový to nadšení, který je pořád ještě v ty mysli. Můžeme si říct, jo, tohle je dobrý, tohle budu určitě dělat, tohle se mi líbí. Ale pak tam je řečeno, když to semínko nemá kořen, nemá šanci pustit to víc do hloubky, ty kořínky, tak zkrátka přijde žár, přijde nějaká zkouška, přijde něco nepříznivého a tam se ukáže, že to nešlo do hloubky, nešlo to do toho srdce. Nemáme proto prostě srdce, nedáme tomu tu energii a v těch zkouškách najednou řekne, to nemá cenu, to nefunguje. Často říkáme, jak boží slovo nefunguje. A je to naše výmluva. Já věřím, že boží slovo funguje. Každý slovo boží. Ale jde o to, jak my jsme vytrvalí, do jaký hloubky ho pustíme. Takže to je ta snaha porozumět a dát tomu semínku prostor. V angličtině nebo v některých překladech je, mají tupé uši. Oni slyší ty lidi, oni jako vnímají to slovo, ale jde to nějak jakoby mimo a pak se vlastně mu nevěnuje pozornost. Přijmout to slovo do srdce znamená, že se rozhodneme tomuhle slovu dát plnou důvěru a rozhodneme se, že ho chceme mít ve svém životě, že ho chceme uvádět do života. Řeknu to na příkladu, třeba to slovo, jak chcete, aby vám lidé činili, tak vy čiňte jim. Je to jeden verš, úplně stačí, když se budeme věnovat tomuhle verši.
a budeme ho mít v srdci. Budeme o něm rozjímat. Budeme ho uvádět do života tím, že prostě zkusíme na nějaký úrovni, jak to máme, zkusíme to praktikovat. A můžeme narazit na to, že to úplně lidi nepochopí, nebo že to hnedka nebude mít tu odezvu, jak jsme si přáli. Ale když se rozhodnu, že chci mít rád lidi, aby lidi měli rádi mě, tak to začnu nějak praktikovat. Budu to projevovat. Navzdory tomu, že mě někdo někde schladí prostě s nějakou sprchou nebo jako narazím na nějakého člověka, který prostě vyloženě nepřátelský a zlej, ale to neznamená, že to slovo neplatí. Já ho budu dál v tom srdci držet a znovu uvádět do života. A tím to slovo roste. Tím rostou i naše zkušenosti s tím slovem. A pak z něho vyroste strom, jak je to v dalším podobenství popsáno, z malinkého hořtičního zrnka, že vyroste veliký strom, na který můžou usednout ptáci, který mění klima krajiny. O tom jsem taky říkal příklad, jak náš táta kdysi zasadil na sídlišti spoustu malých sazeniček, stromečků a dneska tam je les. Dneska tam je sídliště, který je v lese, jako je unikát v Liberci, v Růžedole. Můžu vám to ukázat i přes internet, přes satelit. To jsou věci, které prostě, když něco realizujete, tak to mění postupně krajinu. Mění to klima. Ale musíte být trpěliví. Musíme být trpěliví. Je to něco, co nás Bůh učí celý život a chce, abychom nesli úrodu. A když si vezmete třeba investování do nějakých finančních programů, někde vám slíbí 4%, někde 7%, ale v tomhletom podobenství se mluví o 30-násobku, 60-násobku, 100-násobku. My jsme si dokonce tady u ty makovice, kterou Jáchym pracně počítal, kolik tam je semínek, tam jsme se dostali až někde přes 2500 a ještě to nebylo všechno, ale odhadli jsme to asi na 3000. 33 tisíce násobek. Investovat do tohohle z toho, vím, že v zemědělství není moc v kurzu, ale v tom božím pohledu tyhle násobky dostáváme. A je to i v té úrodě z jeho slova. Když ho bereme vážně a když ho necháme ve svém srdci žít a růst, tak ono nese tuhle úrodu, kterou my ani nejsme schopní spočítat nebo docenit. Ale pokud tomu nevěnujeme tu pozornost, pokud je ten kořen příliš mělký, tak v první zkoušce to pustíme a nepřinese to tu úrodu. Další věc je to trní, to křoví, což jsou starosti, požitky, všechno možné, co nám tenhle svět nabízí, čím tenhle svět ohrožuje věci Božího království. De facto se snaží ďábel skrze to nás diskvalifikovat nebo zrušit nějaký boží růst. A on moc dobře vidí, kde by to hrozilo a tam se taky napře. Ale my rozhodujeme, co bude v našem životě mít hlavní slovo, co bude mít hlavní přívod energie a zájmu. My to rozhodujeme. My určujeme, jaká jsme půda. Nejsme oběti.
Takže závěr. Boží slovo potřebujeme slyšet. Potřebujeme se jim sytit pravidelně. Můžeme si sami sáhnout do svědomí, jak pravidelně se sytíme Božím slovem. A mohl bych tady kázat hodinu o tom, jak je dobrý to Boží slovo, a nevím, jestli by vás to změnilo v tom vašem denním režimu. Je to na nás, jak se rozhodneme, jaký množství slova chceme přijímat. A Boží slovo je lék, může se brát po kapkách, ale je dobrý ho i číst jako v kontextu. Takže slyšet. Porozumět, to znamená, že to nečíst jenom mechanicky, ale opravdu rozjímat nad ním, snažit se pochopit, porozumět, co nám Bůh chce říct a přijmout ho do srdce, když nás Bůh osloví, kdy je potřebný, kdy víme, že potřebujeme nějakou změnu v určitý oblasti. Boží slovo má tu moc nás proměnit. Potřebujeme ho přijmout do srdce. A pak tím, že ho uvádíme vytrvale do života, že ho praktikujeme. Tím se stává to slovo Boží součástí našeho života. A o to Bohu jde. Není to o tom, kolik jste toho vyslechli, kolik jste absolvovali shromáždění. Je to o tom, kolik ve vás toho slova skutečně žije. Amen. Větší děti jdou do své nedělní školy a my budeme mít prostor k modlitbám. Můžete-li, povstaňte a můžete se modlit. Děkujeme, pane Ježíši, že nám dáváš dobré semeno, že nám dáváš své slovo. A tak dej to, co je na nás, abychom také správně připravili a použili, aby naše srdce nebylo kamenné, ale aby bylo půdou úrodnou. I k tomu si vyprošujeme tvoji milost a tvoji lásku. A aby, když nám dáváš své slovo, tak věříme, že je k němu potřeba i vláha, aby přinášelo užitek, tak jak čteme v Biblii 30., 60. a 100. A tak ti děkujeme, že ty, Pán a Bůh, se k nám tak skláníš a tvá vůle je, abychom jednou byli v tvé blízkosti. Ty jsi, Pane Ježíši, za naše viny a hříchy zaplatil, že každý, kdo tomu uvěří a přijme to a prosí o milost, ty mu dáváš naději věčného života v nebesích. Tak ti za všechno děkujeme a prosíme, aby si nás vedl a řídil naše kroky na každý den. Abychom nechtěli být křesťany snad jen v neděli, ale aby bylo na nás znát, že tobě patříme. Do tvých rukou se klademe, do tvých rukou klademe naše rodiny, do tvých rukou klademe celý sbor. A to jak děti, dorost, mládež, i nejstarší, dej, aby skutečně bylo na nás znát, že tobě patříme a že také
přinášíme tobě užitek. Tak nás milostivě zmocňuj a posiluj. Do tvých rukou klademe i všechny staré, nemocné a trpící. Ty o jednom každém víš a máš moc pomoci, potěšit, pozbudit. A tak nás milostivě všechny táhně za sebou. Do tvých rukou klademe i okolí. Chotěbor, Brod, Krasoňov, Pokroudici i další místa, kde tvé slovo je hlásáno. Požehnej a jednoho každého veď podle své svaté vůle. Děkujem ti za tuto chvíli. Amen. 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 Pane Ježíši, děkujeme ti za tohle slovo. A vidíš v našich srdcích, že chceme přinášet užitek a někdy ta naše půda není dostatečně dobře připravená. Děkujeme ti za trpělivost, kterou máš s námi. Prosím za to, abychom se tak denně spoléhali na tebe a chtěli tu naši půdu zlepšovat, aby s nás mohlo vzejít do půžitva. Amen. Amen. Ale ještě, tak ti to prosím, aby tak připraven a aby jsme tak dávali svědectví, aby jsme to nechávali pro sebe. Prosím, amen. Amen. Pane Bože, děkuji za slovo, co o tebe máme, že k němu máme volný přístup. Tak i odpust, že někdy kvůli vlastním nesmyslovým myšlenkám třeba nevnímáme. Amen. Pane, děkuji já za tvé slovo a prosím i za moje srdce, aby mohlo být tou dobrou půdou. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, ty znáš srdce každého z nás. Víš, jakou půdu ti připravujeme. Taky víš, že jsme tě ignorovali v životech. Prosím, aby si nám pomohl z té naší půdy, ať je jakákoliv, vytvořit půdu, ve které by tvé slovo mohlo růst a mohlo přinášet užitek. Amen. Amen. Otče nebeský, děkujeme, že ty posíláš své slovo, aby z něho vzešel život, aby z něho vzešla úroda. Děkuji ti, že jsme se mohli znovu zrodit z toho tvého nepomíjitelného slova. Děkuji ti, že z tvé milosti můžeme nést aspoň nějakou úrodu, ale ty vidíš, kde máme ještě rezervy a prosím, pomoct nám, abychom vždycky vnímali, slyšeli tvé slovo, kdy k nám mluvíš, abychom mu porozuměli a zachovávali ho v dobrém srdci, v dobré půdě, aby z něho přišla úroda, abychom byli proměňováni k tvému obrazu, abychom nesli bohatou úrodu a dobré ovoce, které ty si přeješ a z kterého ty se raduješ. Amen. Můžete se posadit. Budeme teď zpívat píseň 531. Bože, vylej požehnání. To požehnání je to zalití toho slova. Potřebujeme to. Thank you.
Tak, oznámení. Dneska máme odpoledne od 14 hodin členské shromáždění. Já jsem rozesílal ty zprávy výroční mailem, ale tamhle vzadu jsou vytištěné pro ty, kteří nemají mail a počítač, což dneska jsou už výjimky, ale je jich tam 8. A doufám, že to bude stačit. Takže to jsou ty zprávy. Nebudeme tu zprávu číst celou, takže to bude jenom nějaký body, takže prosím, abyste si to přečetli. Ve středu máme modlitební v 9 hodin a v 18.30 staršovstvo ve středu 26. Pak je biblická, čtvrtek, pátek, lavina a příští neděli 31. března jsme spolu s Brodským sborem Církve bratrské. Původní záměr byl, abychom je navštívili a prožili s nimi jejich bohoslužbu, ale trošičku to bude s mírnou změnou programu, takže tam taky něco budeme říkat a projevovat, ale skupinka bude hrát jejich. A my budeme mít takový dvě kratičky kázání a dvě takové zprávy za sbor. Důležitý je, aby jsme se vzájemně potkali, aby jsme spolu promluvili. A co jsem slyšel, tak se zatím nerealizoval tenhle ten kontakt, takže by celý sbor šel do Brodu. A tak máme i bude to takový test, jestli se tam vejdeme, ale věřím, že jo, že nějaký přistaví nějaký židle a tak. Ale přijďte včas. V 9.30 je shromáždění v Brodě. Problém je, že zrovna nám posunou čas, někdo ještě pořád netuší, já jsem si to včera zjišťoval, ale vlastně Evropská unie je tak nepružná v takových rozhodnutích, že se to prostě nemůže jen tak změnit, i když se o tom už mluví asi 2 roky. Takže pořád ještě to neprošlo všema těma komisema, neschválilo se to, takže opět bude letní čas a zřejmě až v roce 2021 bude ta změna. Takže budeme muset zase o hodinu dřív takhle stávat. V 17 hodin potom v neděli je bohoslužba v Chotěboři a tam bude Ondra Pavlus uveden do úřadu vikáře. Tak, indiánská válka, nebo vy to tady máte napsaný, tak. Narozeniny. Fidlerová Zuzanka, Lachmanová Veronika. Přejeme, aby se zdravě dobře vyvíjeli, aby jim Bůh žehnal. Tak, jestli máte vy nějaké oznámení nebo dotazy nebo něco. Jsem s tím. Tak jak už tady můžete možná jako chvíli pozorovat na těch oznámeních, tak je tady taková novinka, kterou bych vám chtěl dneska přednést a pozvat vás. Za 14 dní v neděli 7. dubna budeme mít mládežnické shromáždění. Neznamená to, že to bude shromáždění pro mládežníky, ale obráceně od mládežníků pro vás. Takže my jako Cross tady pro vás budeme mít připravený nedělní shromko. Takže určitě se máte na co těšit, asi to bude třeba trochu jiný než jste zvyklí. Možná ne tolik, ale určitě to bude super, už to plánujeme, takže já z toho mám radost, pro nás je to novinka, věřím tomu, že pro spoustu z vás taky. A tak vás chci na to pozvat, byl bych rád, kdybyste dorazili, klidně to příležitost, abyste mohli pozvat i někoho dalšího, tak za 14 dní v neděli. Tak děkujem, taky se na to těšíme, nakolik to bude jiný.
Tak, ještě někdo něco máte? Pavel. Amálka něco chce říct? Amálka ne, já zrovna. Dávali jsme s Martinkou na staršovstvo takový návrh, že bychom mohli před Velikonocema se podívat společně na film jeden, hodně zajímavý. Jmenuje se to... Tak, jak se to jmenuje? Ve jménu Krista, zřejmě. Je to z doby těsně po Ježíšovi smrti o nejvyšším pověřeným hnedka po Pilátovi, veliteli vojska, který má vyšetřit, co se stalo s tím Ježíšem, zajistit, aby ho nedostali z hrobu, aby se ten hrob hlídal, aby náhodou Ježíše neukradli a neprohlašovali, že byl vzkříšený a tak. Je to prostě z téhle strany pohled na tu situaci a pohled na to, jak pak ten sám ten člověk zjistí, jak to doopravdy bylo. Je to hodně zajímavý film a ještě jsme nedomysleli přesně, kdy bude, ale bude... Amálko, já tady tomu jenom můžeš natošet, víš? Bude v neděli velikonoční a čas příští neděli vám upřesním. Takže v neděli se bude promítat pro ty, kdo budou chtít. Tak, dobře, děkujeme. Ještě někdo něco? Pokud to tak není, tak závěrečné požehnání. Prosím, abyste si pak vzali ty zprávy, kdo jste ještě nečetli. Pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, ať střeží vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Amen.